Espada. Já je uhneš, vole.
jet chlapci.
jak tady může někdo učit jako řídit? Tady nejsou prachy, vle. Já sám jsem doteďka nezjistil, jaká je maximální povolená rychlost vůbec, ale k tomu, že jsem v obci 30 nepřekročil, tak to tam není asi úplně podstatné.
motivado a conhecer e te criar em provo. Porque a gente não te... Yeah.
proste nemá na jídlo pro děcko, tak to je to realita, nebo je to smyšlené, to vám neřeknu. Zaklepá se prasí, no. Je dobré to okýnko neotvírat, protože nám může smáknout po mobilu nebo po něčem. Tuk-tuky jsou blbé, že oni tam nemají okýnko, takže ona po vás jako žije jde, no, ale kdo auto se samozřejmě nedostane. Sice jsou občas agresivní, ale tak. Navíc tuk-tuky jsou často turisti. Auta je většinou ne. Teď bude proti domě, uvidí, že jsou bílí.
prostě toto není průjezdné.
vole.